ředitel Bambiriády a zároveň předseda České rady dětí a mládeže, kterého jsem zvu na pódium, pan Aleš Sedláček. Dámy a pánové, moc děkuji, že jsme se tady sešli na našem slavnostním zahájení a mně byla přisouzena úloha vysvětlit to motto. Přiznávám, že to motto může působit nepřehledně, pokusím se ho trochu rozebrat a krátce o něm pohovořit. Takže, už nás znáte, je naše touha potom, abyste nás znali. Jsme tady pro vás, myslíme si, že poskytujeme nějakou službu veřejnosti, myslíme si, že si jenom nehrajeme, byť nás to samozřejmě baví a hraje nějakým prostředkem, ale snažíme se vychovávat děti a mladé lidi k tomu, aby byli dobří a aby byli dobří pro ty ostatní, čili aby to nebylo jenom to hraní si na tom písečku, ale aby to bylo hraní na obrovském písku, které strhne tou svojí hravostí k nějakým hodnotám, které se tím snažíme předat. Takže už nás znáte. Jsme tady znovu, jsme slyšeli, že Bambiriáda se opakuje tedy, letos již po 16., takže dalo by se říct, že jsme tady znovu již po 16., dokonce již po několikáté na tomto krásném místě, čehož si moc vážíme, ale je tam ještě hlubší poselství. Některé ty naše organizace už za svoji existenci, která už je v desítkách, někdy i stovkách let, už několikrát vlastně zanikly a několikrát byly obnoveny. Takže my bychom tady i u výročí 25 let té naší obnovené svobody chtěli vzpomenout na to, že ne všechny ty naše organizace tady ve všech těch periodách mohly být a že byly tady i takové periody, kdy tady některé ty organizace nebyly. Tak to je to slovíčko znovu, které někdy uvádíme v závorce, protože i na některých těch expozicích se můžete něco dozvědět o historii té organizace, která je mnohdy velmi, velmi hluboká, až to překvapuje. Některé spolky byly založeny už za Rakouska a Uherska a ne vždy mohly ve všech etapách té naší historie být a vykonávat tu svoji činnost. Ono to trošičku souvisí s tím, co jsem říkal předtím. Pakliže se ten spolek snaží působit navenek, snaží se vychovávat aktivní občany, snaží se vychovávat přemýšlivé mladé lidi, tak ne vždy za všech okolností se to všem musí hodit. Ale to je zase takové poselství trošičku u nás, že o to víc bychom se měli snažit, aby jsme takoví byli, protože to je jediná šance, jak překonat tu apatii, která nás začíná obklopovat. A spousta lidí okolo nás a vás si jistě říká, věci nemají cenu, začíná ztrácet smysl, mladá generace nechce nic dělat, je líná, má všechno, co potřebuje. A já věřím, že Bambiriáda je ukázkou toho, že to tak není, že tyto projevy sice v naší společnosti jsou, ale že určitě nejsou většinové, nebo v tom smyslu, že bychom se jim měli podat, a že stojí s tím bojovat a věřit, že ta generace, která přichází, samozřejmě bude lepší, chytřejší, vynalézavější, ale i uctivější, než jsme třeba byli my. A to už tady mluvím jako stařec a tím se rozloučím a uvidíme se ještě na konci tady těch pódiových řečí. Děkuji vám. Pane ředitel Bambiriády Aleš Sedláček, předseda České rady dětí a mládeže. Takže teď zvu na pódium pana Jana Michala, vedoucího zastoupení Evropské komise v České republice. Dobrý den. My se tady bavíme a vlastně Bambiriáda je kvůli volnočasovým aktivitám, tak bych na vás měl, jestli můžu, dvě otázky. První, jaký je váš vztah k volnočasovým aktivitám? No a samozřejmě ta důležitá otázka, vztah Bambiriády a Evropského zastoupení v České republice. Prosím o slovo. Dobrý den, děkuji za ty otázky a možná ještě, než se budu věnovat těm otázkám, začnu možná trošku obecněji. Nejenom, že to letos je 25 let, kdy žijeme ve svobodné společnosti, ale jsme také 10 let v rámci Evropské unie a já si myslím, že solidarita a pomoc druhým tak jsou jedním z těch hodnot, na kterých je také to evropské společenství národů, kterému dnes říkáme Evropská unie, postavena. Takže to, proč jsme do Evropské unie vstupovali, není pouze otázka ekonomické prosperity, ekonomického růstu, ale domnívám se, že to je také ten hodnotový rámec a domnívám se, že to, co tady dneska probíhá díky České radě dětí a mládeže a dalším partnerům, kterým bych chtěl za toto poděkovat, tak je do značné míry postaveno na práci neziskového sektoru, na práci dobrovolníků a těm je zapotřebí za to poděkovat. Tak můj vztah osobní k volnočasovým aktivitám je následující a je to založeno opravdu na osobní zkušenosti. Domnívám se, že ty mimoškolní aktivity dětí, volnočasové aktivity dětí, ať už je to v rodině nebo v nějakých kroužcích, oddílech a podobně, jsou strašně důležité kvůli tomu, že rozvíjí
člověka, lidskou bytost už od mládí jako osobnost. A to, co do života potřebujeme, to, co, o čem tady už trošku hovořili Tomáš Sedláček, se domnívám, že jsou minimálně následující tři věci. Potřebujeme iniciativu, potřebujeme vůli a potřebujeme odvahu. A já se domnívám, že toto všechno nás ty volnočasové aktivity mohou naučit. Pro mě osobně to od dětství byl sport a domnívám se, že všechny tři tyto aktivity mě to, nebo všechny ty tři tyto vlastnosti, to ve mně pomohlo najít a rozvíjet je. A pomohlo mi to také k tomu, abych se, jsem tady Pražák, tak abych se z té Prahy dokázal podívat někam také dál, než po zemích českých, ale také nejenom do Evropy, ale do světa a vrátil se a to, co jsem se během tohoto času naučil, to, co jsem spatřil, tak to mě hrozně pomáhá i v mém osobním, i profesním životě. Takže proto si myslím, že Bamberéra je strašně důležitá, protože si myslím, že učí nás hledat iniciativu v sobě, odvahu a vůli něco dosáhnout. Takže díky moc a hodně štěstí. A za nás jedno velké děkujeme. Pan Jan Michal, vedoucí zastoupení Evropské komise v České republice. Děkujeme. Tak já poprosím dalšího vzácného hosta, aby k nám přišel, a jím náměstek ministra obrany, pan Jakub Kulhánek. Dobrý den, jsme Dobrý den. Moc rádi za vaši návštěvu a já vám položím vlastně podobnou otázku, protože opravdu Bambiriáda o té volnočasové aktivitě zajímá nás, jak děti tráví volný čas, tak trošku s dovolením bych se tedy zeptal i vás, jaký je váš vztah k volnočasovým aktivitám a proč myslíte, že jsou důležité pro mládež, pro děti? Tak ještě jednou dobrý den. Já se přiznám, že jsem si pro vás připravil dlouhý projev jak vidím tady spoustu atrakcí a zajímavých věcí, které si pro vás tady připravila nejenom armáda České republiky, které tímto chci poděkovat, že již tradičně se účastní Bambiriády, tak já vás tím projevem trápit nebudu. A jen bych vás chtěl ještě ústy ministra obrany pana Martina Stropnického přivítat na letošní akci Bambiriády a sám osobně se i těším na některé ukázky, které si připravila armáda České republiky. Byl jsem informován, že zde budete mít k dispozici i některou vojenskou techniku, kterou armáda má v dnešní době ve výzbroji. Tež si ji budete moci vyzkoušet doslova na vlastní kůži, i když tedy po odborným dozorem, ale i to bude nesmírně zajímavé. A teď, abych vám neodbíhal od té vaší otázky, co se týče mého vztahu k volnočasovým aktivitám. No, já velice holduji běhání a bohužel tedy v poslední době to běhání je spíše zredukováno na běhání z jedné kanceláře do druhé, takže bohužel toho času tolik na volnočasové aktivity nemám, ale myslím si, že jsou to právě takovéto akce, které nás inspirují, že všechno není jenom práce nebo škola, ale je i důležité se občas dostat na ten čerstvý vzduch a třeba opustit i ten počítač a říkám, užít si toho krásného počasí. Já poprosím na pódium dalšího vzácného hosta, generálmajora Františka Maleninského, zástupce náčelníka generálního štábu armády České republiky. Krásný dobrý den. Tak tady už padlo docela hodně slov na armádu, tak já myslím, že vy jste opravdu neodmyslitelně spjati s Bambiriádou. Tak vás poprosím, speciálně tedy vás, o otázku, jak byste popsal ten, řekněme, už mnohaletý vztah Bambiriády a armády České republiky. Takže dobré poledne. Já bych v první řadě chtěl omluvit náčelníka generálního štábu, ne generál majora, ale armádního generála Pavla, že se osobně nemůže zúčastnit dnešního dne, poněvadž je na zahraniční služební cestě. A tento úkol padl na mě. Otázka, proč armáda, proč děti. Pro nás, pro armádu tento den a 16. ročník je důležitý v tom, že chceme ukázat té nejmladší generaci, proč armáda je součástí českého státu. Proč naše povolání je důležité k tomu, aby oni, ta nejmladší generace,
mohla vyrůstat ve svobodné a zároveň je to pro nás i příležitost, že každý kluk, i já, jsem si hrál na vojáky a lítal jsem po skalách, hrál jsem si na indiány, takže i pro nás je to příležitost ukázat, v čem je ta řehole našeho povolání, v čem je ta výjimečnost, že jsme tady společně s hasičema a s policií České republiky k tomu, aby jsme v krizových situacích dokázali pomoct. A to je, myslím, to nejdůležitější motto a ten signál pro mladou generaci, že i v našich řadách se jednou uplatní. Co k tomu dodat? Já myslím, že to bylo vyčerpávající. Nebo chcete ještě dodat? Já bych chtěl pozdravit těch zbývajících 16 měst a hlavně vojenské posádky, které se zúčastňují této bambiriády v těchto posádkách, aby jim vyšlo počasí, aby ukázali svoji profesionalitu a aby předali mladé generaci to poslání, který je, proč jsme tady. Ať se to zdá nebo nezdá, ale každý kluk, každý v tom věku toho dospívání a potom i v tom tváří, my jsme pořád děti. Děkujeme za vaše slova. Tak, my pokračujeme a já poprosím dalšího vzácného hosta a tím je paní magistra Ludmila Štvánová, radní magistrátu hlavního města Prahy pro školství a volný čas a máme jí tady. Krásný dobrý den. Chci vás všechny pozdravit jménem hlavního města Prahy, jménem pana primátora i jménem svým, jakožto radní hlavního města Prahy pro oblast školství a volný čas. A ten volný čas je tady v tom momentě velmi důležitý. Víte, pro mě, já vás přeběhnu, protože jestli mi položíte úplně stejnou otázku, tak já na ní rovnou odpovím. Vy jste naprosto pohotová. Nebo mě chcete nachytat jinak? V žádném případě si to nechci dovolit. Já myslím, že vy jste další člověk na velmi správném místě, který má co dočinění s volným časem, tak samozřejmě vám velice rád předám slovo. Víte, pro mě jsou důležité, je důležitých hned několik věcí. Ta první a ta je, to je to nejdůležitější. Každé dítě je nějak nadané. Neexistuje žádný člověk, který nemá nadání vůbec pro nic. A tyhle veletrhy jsou důležité právě proto, aby tady to dítě přišlo a s tou mámou, s tátou se tady prošlo a řeklo, tohle mě baví. A ta máma nebo ten táta řekne, ano, tak dobře, tak budeš chodit na tuhle tu aktivitu, když se ti to tolik líbí. A nebo může chodit na tři aktivity a postupně vyeliminovat tu pravou. A to je něco, co by mělo dostat tuhle příležitost každé dítě. A řekla bych dokonce někdy i v předškolním věku. I já jsem byla matka hrdinka, že jsem své dítě hodila do různých aktivit. Nakonec z toho vylezlo chovatelství a rodinnou poměr. A ten kůl mi pomohl tu dceru vychovat. A já bych přála rodičům, aby pochopili, kde, v kterém směru je její dítě nadané. A dětem, aby měli natolik moudré rodiče, aby je nechali rozhodovat samotné. Děkujeme moc. A já poprosím další vzácnou dámu, paní inženýrku Marii Kousalíkovou, starostku Prahy 6. Pojďte mezi nás. Krásný dobrý den. Krásný dobrý den, moc vás tady vítám. No, vlastně na vaší půdě. No ano, to spíš bych měla říct. Já vás tady všechny vítám u nás na Praze 6, naší krásné, nejkrásnější městské části z celé Prahy. No to jste řekla krásně. Můžu vás poprosit i vás tedy o pár slov k volnočasovým aktivitám a také možná, jestli jste hrdá, že bambiriáda je na Praze 6. A tak ona tady není dlouho, nebyla tady od začátku. Já jsem ráda, že Aleš Sedláček přenesl bambiriádu sem. Já s ním spolupracuji už dlouho a moc tuto akci podporuju, protože si myslím, že děti se mají něčím zabývat a v tom volném čase samozřejmě. A tady uvidí spoustu aktivit, které třeba chytnou za srdce a rozhodnou se, že do toho oddílu vstoupí, nebo že tuto aktivitu by rádi dělali. A to je dobře. Já myslím si, že to je záslužná činnost Aleše Sedláčka. Já jsem hrozně vděčná za to, co dělá. A je to záslužná činnost samozřejmě všech oddílů a všech organizací, které se o ty děti starají. A myslím, že v Praze jich je hodně. Já děkuji moc a přeji, aby se
toto počasí, aby vydrželo celé ty 4 dny, aby se letos Bambiriáda vydařila, protože musím říct, že ještě jsem na ní nebyla v tak krásném počasí, téměř v tropických vedrech, které jsou v těchto dnech, a já doufám, že to vydrží a že se tady všichni krásně pobaví. Takže příjemnou zábavu a hezkou Bambiriádu v letošním roce 2014. Děkujeme moc a jenom taková malá poznámka, co z mé zkušenosti. Víte, na Bambiriádě jsou dva extrémy. Buď to lije a máme tady péřové bundy ve stejný čas, anebo je to dneska na sandálie na kraťasy. Takže je trošku z extrému, ale hlavně, že Bambiriáda jde. Poprosím magistra Michala Urbana, ředitele odboru pro mládež za ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Dobrý den. Na co myslíte, že bych se vás tak měl zeptat? Vy jste tady tak vyskočil, to mi tak připadalo, že vy jste možná dělal atletiku, když se tady ptám na ty volnočasové aktivity, nebo určitě nějaký sport. Já jsem chodil do Sokola. No tak, to bylo vidět. Tak nemůžu se vás nezeptat jinak, než tedy, já se vás zeptám tedy aspoň takto, myslíte si, že dnešní mladá generace a děti sedí jenom u těch počítačů a koukají na televizi, nebo z vlastní zkušenosti třeba víte, že opravdu chodí do spolku, učí se tancovat, sportovat. Jak to vidíte, jste optimista? Tak děkuju moc za tu otázku. Z vlastní zkušenosti a tím myslím, protože jsem na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy zodpovědný právě za oblast zdravého životního stylu, tak z těch dat, která máme k dispozici, tak vím, že ta stávající situace není tak optimistická, jakou bychom si přáli mít. Když jste tady nakousl to, jestli děti sedí u počítačů, tak ten trend je naprosto jasný. Nová média jsou takové lákadlo pro mladé lidi, že to jde často na úkor tradičních aktivit, na které jsme byli zvyklí, třeba ještě my v našem dětském věku. No, ono už je možnost, že teďkon se tady někdo prošel a už dal fotky na Facebook, to je pravda. Ono zase je dobře, že budou vyspělí, že mají zájem, ale asi něco jiného, když hrajou doma 8 hodin hry, než aby třeba přišli mezi nás. My to tady vždycky trošku optimisticky vidíme, protože ta návštěvnost tady, ale vy vidíte určitě čísla tak v globálu. Tak věříte, že ten trend zase bude optimistický? Jak to vidíte, ten výhled? A nebo co pro to udělat, aby jsme děti dostali ven a na vzduch? To je právě to, o co se snažíme, a já jsem moc rád, že ministerstvo může podporovat aktivity jako Bambiriádu, ale nejenom tyto aktivity, ale vlastně většinu těch aktivit, které jsou tady v těch stáncích dneska na ukázku. Protože je naprosto prokazatelné, že smysluplné trávení, dobré trávení volného času přispívá, jak už říkal Aleš Sedláček na začátku, ke zdravému rozvoji aktivních slušných lidí, které znají své hodnoty, a jednou na ní bude každopádně stát naše společnost. To znamená, my se jako ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy snažíme tyto organizace maximálně podporovat, a já bych moc chtěl poděkovat všem partnerům, kteří podpořili tu dnešní akci, že se tato častokrát velmi samozřejmě vnímaná aktivita těchto organizací dostane do daleko širšího povědomí veřejnosti, a doufáme, že podobné aktivity přitáhnou do pravidelných aktivit těchto organizací co největší počet dětí. Tak děkujeme moc za vaše slova a samozřejmě vy osobně i vy všichni hosti jste zvaní. Zítra, sobotu, v neděli jsme tu celý den a musím říct, že to uvidíte, jestli bude hezký počasí, tak tady těch dětí uvidíte hodně, jak blbnou a jak se chtějí naučit něco nového. Děkujeme moc. A poprosím na pódium pana profesora, inženýra Pavla Hasala, prorektora Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, aby přišel mezi nás. Tak pane profesore, já jsem tady říkal už na začátku a dvakrát jsem to zdůraznil, že vy jste nám tak trošku pronajali tyto prostory zdarma. Prosím vás, jak vás to tak napadlo, že vás to tak baví? Proč vlastně spojujete svoje jméno s Bambiriádou? Dobrý den. Já bych chtěl nejprve pozdravit všechny přítomné, tedy jménem Vysoké školy chemicko-technologické, jejího rektora, který se tedy bohužel nemohl účastnit, tak já jsem tu jeho zastoupení. No, ta vaše otázka mi přijde, že ani nemám odpověď, mně přijde, že vysoká škola, natož veřejná vysoká škola, prostě pro nás je to přirozené takovéhle akce podporovat. Já si vzpomínám, bylo to před několika lety, když jsme byli osloveni a byla to spontánní reakce, že ten náš pozemek poskytneme, a samozřejmě zadarmo, teď by to bylo nemravné chtít peníze. Když tady jde o děti, a já musím říct, máme taky sobecký zájem trochu,
tyto děti malé, co tu jsou, jsou naši budoucí studenti možná. To jste mi úplně vytrhnul tu otázku právě, že vy tady můžete si vyhlídnout nějaké šikovné studenty, kteří tady vy tady máte vždycky stánek a jsou tu různé pokusy a to bývá vždycky jako hodně oblíbený tady mezi dětma, takže určitě tam třeba je nějaká kapacita, budoucí velký mozek, který tamhle nastoupí za pár let a to si myslím, že je pro vás taky velká výzva. Já to znám z vlastní zkušenosti, že děti je nutno lovit brzo. My jsme měli velmi dobrou učitelku chemie na základní škole, no a díky tomu jsem skončil až tady. No vy jste skončil až tady, ale to mě taky nabadá. Já tady říkám, jak ty děti by měly samozřejmě po té škole jít ven a hrát si, ale teda zcela upřímně doufám, že se neurazíte, ale vy při vašich schopnostech, vašem talentu, vaší inteligenci, měl jste vůbec nějakou volnočasovou aktivitu nebo vás prostě bavilo učení? No učení mě bavilo, ale volný čas jsem taky měl a užíval ho jiným způsobem. Takže se to dá skloubit? Dá se to skloubit a my se i snažíme, my pořádáme třeba letní tábory chemické pro děti a podobně, jo? Čili ono se to poučení, učení, vzdělávání dá s tou aktivitou třeba v přírodě velmi dobře spojit. Já to tady budu říkat hodně o víkendu. Děti, učte se, ale taky odpočívejte, běžte se proběhnout a zase, abyste načerpali, aby se ten mozek zase okysličil a dostali další informace. No tak já vám moc děkuju, my ještě jednou děkujeme za poskytnutí tohoto prostoru a já věřím, že do budoucna, když tak jako nenápadně tady budu lobovat, že ta spolupráce bude pokračovat. Já v to pevně věřím a není zapotřebí lobovat. My jsme rádi, že jsou organizace, které pořádají podobné akce. Ty jsou zapotřebí. A když tady byla taková trošku lamentace, že možná ta dnešní generace je divná, tak já nevím, naši studenti z velké části divní nejsou. Jo? Oni dělají hodně takovýchhle akcí a jsou aktivní. Jo? Čili já bych úplně nelámal hůl. Sice moje okolí říká, že jsem zavilý pesimista, ale v tomto směru jsem optimistický. No to ve studentech myslím, že... vidím opravdu budoucnost. No tak to si myslím, že je úplně úžasná tečka. A my moc děkujeme a vážíme si vaší podpory. Dámy a pánové, pan profesor inženýr Pavel Hasal. Tímto považuji Bambiriádu 16. za zahájenou. Hezký den. Děkujeme moc, říká Aleš Sedláček.